to říkal krásně pan Sovák. Stáří je hrozná věc, ale je to zatím jediný známý způsob, jak se dožít vysokého věku. A to bych chtěl. Jo, tak to těžko předpokládat. Za 10 let to mi bude 82, dá-li Bůh, tak tady, co se teď nacházíme, tak tady si myslím, že by to bylo optimální. Na maminku, na tatínka, na sestru a na to, že to bylo moc hezký a že si z toho pamatuju jen to hezčí a to škaredý jsem vytěsnil. Zdraví. To je jedna z nejčastějších otázek, kterou jsem dostal v průběhu svého dosavadního života. A já teda nikdy jsem nemohl určit ten pravý dárek, ale mám pocit, že k těm nejlepším a nejvíc obohacujícím dárkům patřilo malé loutkové divadlo, které jsem dostal, když mi bylo asi 5 let. A tam se to nějak všecko propojilo. Začal jsem si s těma loutkama hrát, začal jsem vytvářet různé hlasy pro ty loutky a možná, že tam byl někde položen základ. To si myslím, že se vůbec nedá vyčíslit, ten počet těch hloupostí, co jsem udělal v pubertě, a vůbec netroufám označit jednu za největší, protože těch největších hloupostí, jenom co si nepamatuju, bylo spoustu.